Haleluja. Modleme se. Haleluja, drahý Bože. Děkujeme ti za to, že bez hledu na to, co se děje tu na zemi tak je pevné město, pevný bod, že existuje pravda, že existuje město, kde není zatěnění, kde není chyba, kde není káz, kde není zlo, kde není plač, kde není smrt a to je nebeské královstvo. Děkujeme za to, že existuje objektivná pravda, to je Pán Ježíš Kristus, Boží slovo, tak dneska nám dej milost zaoberat se takým způsobem pravdou, aby nás pravda oslobodila, aby nás požehnala v Ježíš. Amen. Aleluja. Takže, bratia, mám samozřejmě dobrou, dobrou, zprávu. To se týká, to se týká Slovenska. Teraz nevím přesně, jako to v Čechách, ale na Slovensku od pondělka je možné konat bohoslužby na určitý počet metrů. Takže všetkým radosťou oznamujem, že budu bohoslužby. Hej? Inak, jako bývali. Budu, budu, jich viac. Útorok, Čtvrtok, útorok 18, čtvrtok 18, neděla o 10 a neděla o 17. Ne, čili útorok o 6, čtvrtok o 6, neděla o 10 a neděla o 5 po obědě. Těším se, těším se. Musíme to trochu zřídit, vďaka bohu, že, že priestory máme velkorysé, takže metro čtvrcových máme dost, píté, rozřídíme to na ty čtyři bohoslužby a bude to pěkné. A kdyby to nestačilo, budeme přidávat. Takže uvidíme. Tak, přátelé, dovolte, aby jsem znovu vám ponukol CD, anebo zpropagoval Olivy, kdo poznáte Olivy. Velice krásná hudba, chválo zpěvy, byla práce urobili. Takže, takže verím tomu, že ještě máte taky přístroj, na kterém se dá hrať CD, pravděpodobně je to Labutí píseň a je to CD posledné. V budoucí už vyjde v nějakém jiném formátě, či na kluč to dáme, alebo něco také. Takže CD Olivy dostanete k dvou knížkám Yongi Cho. Yongi Cho, nevím, asi z těch novoubratěnějších nevíte, kdo to je. Je to jeden z největších božích mužů druhé polovičky minulého storočia. Uh, uh, ovplyvnil velice Koreu, založil sbor, který se, hovorí se, že má milion lidí. Velké divy a zázraky zažil a samozřejmě taky to bývají i moudří, hej. Takže já odporučám tuto knihu jako takovou základnou a povinnou literaturu ohledom posledních časů, lebo on to napísal s předstihem. A, nevím, 50 rokov a, na, a v, podstatě, v, podstatě, ten výklad o rýších, hej, Babylon, a Persko, Mécka, Grécko a, a Rým, to prostě to, na tom se zhodne každý. A kdo to nepozná, tak větě potom, potom aj keď posledné čase ho zaujímají, tak prostě v tom plává, nechá se tam za, za, zaťáhnout do takých dedukcí a konšpirací, které možná jsou pravda, možno ne, ale tyto základné e, e, také tézy nebo vektory, které, které prostě nás vedou cez, cez zjavení, to by si mal každý přečíst, aby se nenechal namotat, a potom samozřejmě kniha, kterou až nevím, tak, tak odporučám, lebo je ta modlitba klíč prebudení. nakoľko všetci víme, že modlitba, modlitba je, uh, je, strašně důležitá, ale zároveň vyučovat modli, o modlitbe je nejnevděčnější. Takže prečítajte si to a budete motivovaní, motivovaní na to, abyste se modlili. Hej? Takže Jongičo a Olivi. Takže vysporádám se s jednou otázočkou. Děkuji za otázky, posílejte dál, pýtajte se, lebo samozřejmě i vysílání budou změněné, už nebudu se věnovat tolko, tolko toho, aby jsme skupovali bohoslužbu, ale chceme oslovit chceme oslovit naše prijatě, našich přátelov, kteří se rozmnožují, kteří hledají pána, kteří mají otázky, povedzme, jsme ještě znovu zrodení, nesou pokrstěný, pokrstení, jsou, jsou naplněni tím duchom, ale, ale kladu otázky, takže velice rád by som zameral fokus na tuto, na tuto kategorii tak trochu víc. Takže otázka zně. Otázka zně. Ako Ježíš myslel, keď Petrovi povedal, že je skala a na této skale postavím svoju církev. Já si myslím, že každý dobrý Slovák uh, tuto, tuto pasáž pozná. No, je, to, je to v 16. kapitole Matúša. Hej? Je to v 16. kapitole Matúša. Uh, uh, povím vám tak, koho by napadlo, že se z této pasáže stane to, co se uh, masovo stalo například na Slovensku, alebo po celém světě, lebo to je skutečně, jako je, to, je, to, je to rozhovor mezi Ježíšem a, a Petrom a urobilo se z toho něco teda, co podle mojho názoru tam vůbec v této pasáži není. Hej? Takže čítajme, čítajme aspoň tři verše. Víte, že Ježíš se nejprve ptá, co o něm lidé hovorí, lebo to, co hovoríme o Ježíšovi, je prostě strašně důležité. Je to otázka života a smrti ale pro nás. A potom se, potom se pýtá, a vy co hovoríte? A 15. verš. A povedal jim, a co hovoríte, že kdo jsem já? Ja? Čiže pán chtěl počít odpověď. A Šimon Peter odpovedal a řekl: ty jsi Kristus, syn živého Boha. Ježíš odpovedal a řekl mu, blahoslavený jsi Šimone, synu Jonášův, lebo tělo a krv ti to nezavili, ale můj otec, který je v nebesích. A já ti hovorím, že jsi ty skala, na té skale vybudujeme svůj církev a nepremůžu ani brány rýše smrti. Na vysvětleně, proč jsem neprečítal, ty si Petr skala, je, že v slovenčině a v češtině prostě to nedává takový význam jako, jako v originále, a tam sice ta, to jméno to je Skala, hej. Kejfaš, alebo teda Petr, hej. To je to jméno je, to je to a to znamená uh, Skala. To je, jako kdyby se někdo volal Skala, Josef Skala, hej. Tak on je prostě Skala, to, to, to je jméno, hej. Takže takže vzniklo z toho vlastně učeně, anebo teda dvě rozdělné učenia a výklady. A jedno je, že, že Petr je skala, na kterou pán bude, na, na, na které pán bude stavat církev. Hej? Druhý výklad je, že Ježíš je, základ a skala, na kterou je bunovaná církev. Hej? Takže pozoreme se na to prvé. Hej? Čiže na otázku je Petr skala, no tak Petr je skalebl, on se volá skala. Hej? Nemůžeme upřít. Potom nikdo nemůže uprět, že Petr bol mezi prvými a nikdo nemůže upřít, že Petr je v Božom slove a má tam epištoly, čo znamená těž vysokou hodnotu a význam jeho osoby. Na druhé straně, myslet si, že na, na, člověku je postavená církev, na, na Petrovi, není podle mého názoru správné ani zdaleka. Už kvůli tomu, nebo hned e, e, chvílu na to, pán Ježíš nazývá, nazývá Petra, on se obrátil a povedal Petrovi, jdi za mnou v pohoršením si mi. Čiže, čiže, nemyslíš na, na bože věci, ale na ludské, čiže pár veršů dal. se dočítáme toto. Takže já si myslím, že Petr nemůže být tou skalou, o které, o které teda se rozprává, že je. Další otázku, kterou se teda musíme položit, je, či skala je Ježíš. Je? Pán Ježíš Kristus. Odpověď je bez debaty. Nebudeme ani hledat množství písma, které by jsme které prostě podporili tuto myšlenku, že Ježíš je oholným kamenem, že prostě to je ten balvan, to je ta skala, na které prostě, ta skala, která šla, šla za Izraelcama. Čiže jednoznačně každý znovuzrodenecký člověk posune svoje mysleně na to, že Petr nemůže, by každý dočítá Bibliu, a kdo, kdo, ne, kdo žije reálný kresťanský život, pro koho Boh je realita, tomu je jasné, že člověk jako skala mu nestačí. Hej? To znamená, keby každému jasné, keby, kdyby prestalo uctěvání Petra, tak se nestane vůbec nic. Nebude méně boží slávy, nebude, nebude méně požehnání. Čiže Petr to byť teda nemůže. Ježíš je samozřejmě je základ, je skalou, ale je velká otázka, či v tomto textu je myslený Ježíš jako skala. Jako skala. Normálně běžně se vykládá tento verš, že, že Petr je část skaly, oblázek, kámen, balvan hej, a Ježíš je ta skala. Není to, není to zlé, ale já si myslím, že tento text nemluví ani o tom. Čiže co je tou skalou? Co je ta skala, o které Ježíš povedal na této skale, vybuduje svoji církev. Teraz, s Davidem pozor, ne, nehovorím hereze, hej. Já hovorím, že to těžko může být Petr. Potom hovorím s velkou úctou a bázní před Bohem, že Ježíš je skala. Hej. Ale to, co tu. To, čo tu Ježíš vyzdvihuje, chválí, vypichuje a dává do pozornosti, je něco jiné. Najdeme odpověď právě v té otázce. Ježíš se ptá, co o mně hovorí. Potom Peter něco hovorí a Ježíš hovorí, na tomto já zbudujem svoju církev. Dobře si to vypočujte, lebo někdy, někdy mi píšu ľudia, kteří povrchně to preklikají a povedia, že, že hereze, čiže, čiže, Ježíš, Pán Ježíš Kristus se pýtá, čo o mně hovoríte a teraz Peter vysloví velice důležité věci ty věci se, jsou také důležité, že pán Ježíš Kristus to nazval skalou. A hovorí, ty jsi blahoslavený, alebo si dostal zjaveně. Boh ti otvoril mysel, otvoril ti uši, oči a pochopil si, kdo s tebou hovorí. Lebo, lebo Petr hovorí, ty jsi Kristus, syn živého Boha. Petr to pochopil a Petr to vyslovil. A toto je základním stamením kamenou církve. Kdyby tohto nebylo, tak máme skalu, máme skalu Pána Ježíša, ale niž by se na ňu nebudovalo a kdyby nebylo kázané evangelium a kdyby nedocházelo k tomu, že lidé vyznají, že ty jsi Kristus, syn živého Boha, ty jsi pán pánu, ty jsi král králu, ty jsi můj spasitel, Rímanom 10, 9, 10 a 11, tam je to úplně jasně, že keď k tomu to dojde, že lidé na základě na základě počutí Božího slova vysloví toto uveria vo svém srdci, že Ježíš stal z že je Mesia, že je Syn Boží a vyznají to svému ústami, stávají se těž stavebním kamenem. ten člověk se stane živým kamenem v té v tej stavbe církvy. Hej. Takže vážím si Petra. Byl to vynikající, vynikající apoštol, je v Boží sláve, uvidíme ho, vďaka Bohu. Nade všecko si vážím Páne Ježíše Krista, ale pokud by nebylo tohoto, této tejto skali, toho zjaveně, toho, toho, úžasného materiálu, že někdo, někdo pově, aha, však to je jasné, Ježíš stal z mrtvých. On je pán, on je spasitel. A pokud to nevysloví, tak se neděje nič. A škoda, že tím, tímto úžasným veršem nebo týmito veršami se lidé zavádzají, lebo našou snahou skutečně je, aby ľudia čím skôr to pochopili. Kážeme a snažíme se kázat tak, aby jsme lidem osvětlili, že ten Ježíš, o kterém hovoríme, je Kristus, že je Mesia, že vstal z mrtvých, a když tomu uvěří v srdci a vyznají to, začne v nich záhadný proces, který, který robí pán. Bez tohoto procesu, bez této skaly, bez tohoto zjevenia by žádná církev se nebudovala. Nebylo by žádné, že na tom vybuduje svoji církev. Čiže podle mého názoru ta skala, to důležité, na co pán Ježíš poukázal, je právě to zjevení o mesiášovi kdo je pro tebe Kristus a čo hovoríš. Čo hovoríš známým, čo hovoríš na verejnosti. Já hovorím, Ježíš je Kristus. Ježíš je můj pán, Ježíš stál z mrtvých. Hovorte to aj vy. pojďme se pozrieť na vyučování dneska. Najdeme si 5. kapitolu Matuša a chcem se zaoberat trochu s základními otázkami, věcami, vyučovaním, lebo, ako už jsem avizoval, štartujeme církev, větě, a teraz vznikla otázka, ako vlastně budeme církev štartovat. E, nikdo si myslí, že prostě přijdeme a teraz, teraz obrovské vylití světého ducha, povycházejí démoni a všechno se dá na poriadok. Ano, ano, možná i tak to bude preběhat. Ale e, věci, je třeba upřímit pozornost na věci, otázky, hodnoty Božího královstva, které platí univerzálně vždycky. Hej. Někde ještě možná budu pokračovat nějaké omezení. Nevím, v Čechách jako se bude otvárat, možná, že ne každý se dostane hned do, do společnosti, na, na zhromaždění ale lockdown, ne lockdown, Bože královstvo existuje, to si musíme uvědomit s velkou pokorou a bázňou a jeho hodnoty jsou nemenné. To znamená, nikdo nemal právo se skazit za rok pandémie covidové, lebo Boh je hore a každý z nás mal strážit těto hodnoty, těto věci, o kterých hovorí pán Ježíš. Hej? Uh, takže, takže trochu se nad tím zamyslíme a možná každý z nás po, pootočíme kormidlo svého života vůči tímto pravdám. Hej. Ještě možná povím, nevím, či, či velmi stihneme i otázku zákona. Uh, uh, Pán Ježíš Kristus hovorí tak, že, že je to poměrně vysoká laťka, my jsme hej? Dokonce se zdá, že zvyšuje laťku, ne že zdá, ale on zvyšuje laťku nebo dává na pravou míru to, co bylo povedané otcom, hej. to, co bylo vyučované. Teraz to bere a dává tomu tu skutečnou podstavu, tu například nezabiješ, tak v starom zákoně skutečně se rátalo, či si někoho zabil, ublížil mu oko za oko, zub za zub, ale v Novom zákoně se dostává do úplně nové polohy a sice, že že se na bližního svého nemáš ani hněvat. To znamená, jde to velmi hlboko. Hej. Prosím vás, to je možné iba proto, že Pán Ježíš Kristus potom mení, mení dobu tím, že zoměrá, stává se obeťou a vstává z mrtvých. A každý, kdo v něho uverí, tak má možnost na znovuzrodeně alebo na zmenu srdce tak, že těto tyto laťky už nie také, nepre, také, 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 nemožné. Hej? Například v starom zákoně bylo nesuzoložíš, v starom zákoně bylo možné dát prepustku ženě pro nedostatečnou kvalitu srdca, alebo čo hovorí pro pre tvrdost srdca. To stalo to, že na prepustku. Ale potom Ježíš hovorí, toto nebyl do, dokonalý boží plán, ale ten je třeba naplnit, ten, je, ten bude možné teraz naplnit a hovorí, že že dva lidé znovu zroděný, keď jejich kvalita srdce je změněná, Nebo člověk, který, který je znovu zrodený, přece výjde i so s ženou, nějak s ní výjde, lebo jeho hlavná láska je boh. Pán Ježíš Kristus, podobně to i o ženě. To znamená, že, že kvalita života by měla být daleko větší. Čím se dosáhne? Tím, že se změní kvalita srdce. Takže pojďme na blahoslavenstva. A viděl zástupy, vyšel vrch, posadil se a přistoupili k němu jeho učeníci a otvorili svoje ústa, učili následovně. Blahoslavený chudobní duchem, lebo jich je nebeské královstvo. Hej, takže blahoslavení. co vlastně znamená blahoslavený? Blahoslavený člověk je blahoslavený. Blahoslavený člověk je šťastný člověk, lebo blahoslavený člověk je člověk, který se zprává, rozmýšlá, žije vo svém vnútri, tak, jako se to páčí Bohu. Za druhé, blahoslavený člověk tím, že robí věci, které se páčí Bohu, je spokojný sám zo sebou. A samozřejmě za třetí tyto hodnoty blahoslavenstva jsou totožné s hodnotami královstva božího, s charakterem božím, s charakterem, s charakterem těch, těch bytostí božských, které zůstaly verné pánovi a e, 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 zažívá harmoniu a požehnání. To je čiže blahoslavený člověk poženaný člověk. Hej. A je velmi zajímavé, že, že prvé blahoslavenstvo je e, e, chudobný duchom. Hej. S tím, že pro vás nebudeme detailně e, teraz vyučovat blahoslavenstvo, lebo se to děje poměrně často. Já chcem něco vypichnout zo pár a potom pokračovat. Takže e, chudobný duchom. Tuto je zajímavé, že aj toto blahoslavenstvo se teda všeli jako povykládalo za chudobným duchom jsou považovaní lidé, na kterých to prostě se nedá stáhnout. Takže velká otázka je, co to je, blahos... čo to je chudobný duchom? Co Boh chce, aby jsme byli? Jaký Č... máme být chudobný duchom? No, pozrite se. Musíme nejprve pochopit, co to vlastně je co to je požehnání, co to je, to je hodnoty ducha, lebo člověk má zamerané svoje mysli, svoji pozornost na materiální věci a potřeby. Toho, toho prostě naplňá, zatím se žene, potřebuje naplnit, co jíst, co pít, tím se zavodí a tak dále. Tak a e, e, věc méně ho poháněv žádosti, jeho mysl a podobně. Ale pozor, skutečné, skutečné požehnanie, skutečné dobrá, skutečné hodnoty jsou duchovné. Skutečné hodnoty jsou viditelné. A tu už začínáme chápat, že e, jsou prostě lidé, kteří cení duchovné hodnoty a jsou lidé, kteří necení duchovné hodnoty. Co to je duchovná hodnota? Co jsou ty věci, které nemáme, v kterých jsme chudobní? Potřebujeme milost. Potřebujeme odpustení hriechů, Potřebujeme lásku. To jsou všechno nemateriálné věci. Potřebujeme, že, že někdo hovorí k nášmu srdcu něco dobré. Potřebujeme moudrost, potřebujeme život, potřebujeme naplnění svatým duchem, čiže věci nemateriálné. A teraz pozor, pro některých lidí to nemá vůbec žádný význam, absolutně. Mohli bychom se vzpomenout dvou bratov, Ezao a Jakoba. Tam to je, to je presně o tomto. Ezao byl zameraný na požehnání na, na viditelné věci velmi plakal, když nedostal požehnaně. Ale Jakob byl orientovaný na, na ty, ty spirituální věci, na duchovné věci, lebo věděl, že keď získá požehnaně, tak z něho získá i materiálné statky a nejen to, lebo všetci zomreme, ale získá aj Božu priazeň, získá i zjeveně, získá aj Božu známost. Proto je v Galackým 3 14, že jsme dostali, dostali jsme zaslubení ducha skrze věru. Větě, ale někdo pověl, no, proto jsem nepřišel. já potřebuji peněze, já potřebuji uzdravení. Ale skuteční lidé jsou ti, kteří pochopili, že potřebujeme neviditelné, nemateriálné požehnání. A tu se někdo může naštvat a povedat, a zase prostě Klamete lidi, slibujete jim něco. Ano, slibujeme, im nehmotné věci. Například I ty, pokud jsi materialista, tak věř, že například vzdělání je, je nehmotná věc. A, a je, to, je to prostě neviditelné, ale tvorí to hodnoty. Morálka je věc, která se nevidí. Takže blahoslavení jsou lidé, kteří si, si uvědomili, že jejich duchovné potřeby musí být naplněné a ještě, ještě skvůr, jako tě, e, jsou důležitější jako tě materiálné, lebo keď budu naplněné tvoje, tvoje e, duchovné potřeby, určitě budu aj tvoje materiálné. Keď budu naplněné tvoje potřeby, znamená to, že Boh je s tebou. To je duchovné potřeby. A keď je Boh s tebou, budu naplněné aj materiálne. Je to jasné? Keď to obrátíš, dostaneš se do velkého problému. Ezau přišel o prvorodenstvo, Bocho něm píše velice, velice tvrdo potom. A například některý lidé, keď, keď by například někdo přišel, já nevím, některý lidé chtějí iba jednu věc, dej, dej mi euro na, na víno. Možná na tom se to dá dobré vystříbit. Ako si ten člověk váží? Je tento člověk chudobný duchom? Volá, když si někdo myslel, že hej, že tento je taky prostě už úplně mimo, že je chudobný duchov.ně. ten člověk nemá duchovné hodnoty za nič. Predal by tě za, za 20 euro. Preto, aby jeho hmotné, aby jeho žádosti byly naplněné. Čiže buďme taky lidi, kteří oceňují nehmotné věci. Pojďme spolu urobit vyznání drahý Bože, aj když tě nevidím, vím, že je Boh, máš obrovské bohatstvo. Cením si Boží slovo, cením si můdrost, cením si spaseně, cením si požehnaně. Tvoje požehnaně. A všetko mi bude pridané. Děká Bohu. Blahoslavení želosti a cíle, lebo oni budou potěšení, blahoslavení tichý, lebo dědišně obdrží zem. Blahoslavení, který lačnějí a žízně pro spravedlnosti, lebo oni budou nasítěni. A potom ještě přidáme osmička. Blahoslavení čistí srdcem, lebo oni budou vidět Boha. A ještě tam sedmička, to nejprv povíme a potom se vrátíme. Blahoslavení milosrdný lebo oni dojdou milosrdenstva. Prosím vás, je to všetko v jednom balíku. Hej? Keď člověk je blahoslavený, je například je chudobný duchom, to znamená, že uznává hodnoty, uznává, uznává nějaké prostě něčo, nějaké pravidla neviditelné, které prostě platí, hej? tak tento člověk je aj milosrdný. Tak dojde k tomu, že prostě že, že, je třeba být milostrný. Boh je milostrný. Boh je milostrný. Ludia, kteří nehledají Boha, nevěřte tomu, že jsou milostrný. To, že někdo je nábožný, to ještě neznáme, že je milostrný, lebo vidíte, že některý ľudia, kteří chodí často prostě, já nevím, do kostela, potom robí tak cynické rozhodnutie, že jsi z toho překvapený. No, takže, takže pokud jsme chudobný duchom, tak boh čaká, že jsme je milosrdný. Prostě nedá ti to, nevěš ublížit e, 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 slabému, prostě smiluješ se, když tě někdo prosí, nedržíš na věky hněv, zlost a, a podobně, lebo hladáš bože království, hledáš, bože. E, e, bože Bože hodnoty a krásné je, že ti, kteří jsou milosrdní, dojdou milostrdenstva. Takže, takže, prosím vás, v tom je třeba se, se, trénovat, můžeme, můžeme se zajímat o slabých, můžeme odpušťat, můžeme být meký, můžeme se doma pěkně zprávat milosrdně, nemusíme být zlostní, arrogantní, proč? Lebo hledáme dobré hodnoty Božího královstva. Dobré. Naopak, když někdo nehledá, buďte si jistí, že těch lidí, co jsem spomenul například, kteří chcou iba to euro na piatiku, pfú, ty, by, ty, by, si vyžívali, keby například někdo vám ubližoval, ještě, ještě, ti pridají. Takže asi víte, co hovorím, takže buďme milosrdní ľudia. Potom jsou teda tě, tě oblasti, tě blahoslavenstva, tichý, pokojný, Nej, nebo doslova šíriací pokoj, to je těž velmi důležité. Hej. vnútorný pokoj. Lockdown, nelockdown, je třeba, aby tvoje vnútro nebylo rozorvané, nerevalo do celého světa, lebo to vnútro, které reve, je zraněné. Nej, tak je dobré, naplní se světým duchom, tam je oddych, tam je odpočinek, tam je, tam je pokoj, tam je e, vyčistěně od e, pléh různých. Takže toto jsou velice velice dobré blahoslavenstvá. Být tichý, pokorný, pokoj šířací. E, občas se najde nějaký, nějaký bourák, e, muž boží, žena božia, která všetkému rozumí, vbehne někam, zaměňá si tu za sílu a v podstatě je to taká, arrogant, taká arrogantná natvrdlost, bychom jsme povedali. Já tím lidem hovorím apoštolové nepokoja, lebo všade, kde přijdu, tam všechno pokarhají. Někteří lidé mají takovou nutkavou potřebu nesouhlasit se vším. Já se to čudujem například. <laughs> Já se čudujem některým tým komentářům, že, že proč to ty lidé robí. proč, to no, tak je jednoduché. Nemají se, sebe nemají sebe pokoj. Oni mají nějaký názor, tak ti ho tak musí, musí nějako vysvětlit, musí napísat, že to robíš zle. Já tu potřebu nemám, povím pravdu. <laughs> Nevravím, že jsem úplně vždy pokojný, ale aby jsem někoho prenásledoval a písal mu, že nesouhlasím s tím, co povedal. Ne, já tu potřebu nemám. Pojďme hledat Bože královstvo. Čiže buď pokojný a šír pokoj. Ne, že keď někam přijdeš, tak všechno stichne, lebo, lebo prichádza problém. Přijď a povedz lidem pokoj vám. To byl krásný pozdrav, vola, jsme se tak zdravili. Ale mysleli jsme to vážně. Pán te poženaj, pokoj Boží. Takže já mám prejem pokoj Boží, pán te poženaj. Uh, uh, upokoj se vnútorně. Ne. Tím nechci povedat, prosím vás, že lockdown bol pokoj. Lockdown bol je vypnutí vztahů, ale to vůbec nemusí donést pokoj do toho života. To božně, když je tvoje vnitro rozrušované displejmi, mobilmi a tak dále. Takže dávejte si pozor a prosím vás, dejte pozor, aby děti z tohoto pokoja nebyly vytrhávané závostlostmi, Lebo když někdo se stane závislým na obrazovke nemá pokoja, pokud to nepustí. Přijmeme pokoj, širme pokoj. Takže ještě se vraťme k tomu žíznící po spravedlnosti. toto je podle mého názoru těž velice důležité. A člověk, který hledá Boha, já aspoň tak jsem se nějak obrátil. A, a myslím si, že vela z vás těž. A sice já jsem se obrátil proto, lebo jsem viděl, že věci na světě nejsou v poriadku. A, a, a čím jsem víc o tom rozmýšlel, tak jsem viděl, že, že čím víc toho není v poriadku. Hej. Já nejsem v poriadku. Vzťahy nejsou v poriadku. To, co robíme, není v poriadku. Svět není v poriadku. A začal jsem si klást ty otázky, které si prostě nikdo ani ne, nepoloží. A, a sice či je možné najít nějakou, dojít nějaké spravedlnosti, dojít nějakého, nějakého, nějaké pravdy. A ako jsem tak rozmýšlel a rozmýšleli a rozprávali, tak já jsem došel jednoducho k tomu, že, že ak toto někde je, tak je to u Boha, lebo, lebo Uh, normálně v běžném životě spravedlnost nie je možné najít tak, aby by tě uspokojila. To znamená, že pravděpodobně ti ty, ty trápí, že věci ve, nesou v pořádku. No trápí. No, ten nebudeš, nebudeš denně, denně zúfat z toho, že umírají děti, ale, ale prostě dobré to není, v pořádku to není. Uh, uh, a dobré je, že je město, že je krajina, že je svět, do kterého my se chystáme a tam ta spravedlnost bude. Hej. Možná těbe ublížili, já nevím, ale pokiaľ, pokiaľ ty skutečně tužíš potom, aby si se dostal někde, kde je pravda, kde jsou pravidla, kde nikdo někoho neutláčá, kde je láska, kde je spravedlnost, no tak hledáš dobré, tak naj... dojdeš k Bohu, víš. To je jasný. Často se stává, některé někteří lidé říkají, že my, já jsem dobrý. Hej, já jsem dobrý, já, já jsem dobrý. No, tak to, kdyby keby byl člověk dobrý, tak hledá spravedlnost a dojde k Bohu, jednoznačně. A přijde na, na to, že on dobrý není. Ten nábožný člověk pově, že... A třeba být dobrý, moje odpověď je, která se mi dera na jazyk, ale málo kdy to povím, tak se ptám, proč teda niesi. A keď toto člověk uzná a hladá to, tak Biblia hovorí, že bude nasítěný, budeš spokojný. Ale keď má někdo rád nepravost, tak keď má někdo rád, já nevím, se vyžívá v tom, jako někoho ošmeknout, no tak, bude, tak, to, tak by bol v nebi velice zklamaný, teda tím panem, co by tam robil. Že? Tak, tak, tak nebude nasítěný, nebude napojený jeho duša nebude spokojená, že existuje spravedlnost. Vrátia, sestry, existuje spravedlnost, existuje láska a toto všetko, tyto hodnoty jsou v Božom království. ještě lepše povím, všetky tyto hodnoty jsou v osobe Boha, lebo Bože království je právě v tom krásné, že tam je pán. Čiže tyto věci existují, nevzdajme to, čakajme na nich a budeš vidět, vojdeme do slávy Božej a všetko bude v pořádku. Všetko bude v pořádku. A teraz jsem tu. Teraz vidím, že jsem na městě, kde je pokoj, ale treba se podle toho správat aj tu na zemi. Pokračujme velice zvláštním zaslubením, které je známé, ale myslím si, že jsme na něho nekladli taký doraz, lebo nerozuměli, jako bylo třeba. Blahoslavení pre následování pre spravedlnost, lebo ich je nebeské královstvo. Blahoslavení budete, keď vás budu hanit, pronásledovat a luhajíc hovorit na vás všetko zlé pre mě. Radujte se, Plesajte, lebo je mnohá vaše odplata v nebesiach, lebo takisto prenásledovali prorokou, který byli před vámi. Takže pozor, teraz, teraz dávej pozor. Hej. Radujte se, plesajte, lebo je mnohá vaše odplata v nebesiach. Samozřejmě my všetci chceme odplaty. Chceme, vše, všetci chceme, aby Boh na nás vyslovil dobré že aby povedal služebníku dobrý a verný, vojde do radosti svého pána. Ale já nevím, či si skutečně uh, jsme si dostatečně uvědomovali, že tuto Ježíš hovorí skutečně o odplatách v nebi. Za co? Za prenasledování. My bychom radšej to odmodlili. Tři hodiny denně se budu modlit, nech se pánovi budu robit skutky, nech se, nech se se lubím pánovi. Hej. Rozdám peníze. Před Bohom je to milé. Dobré, ale tuto je, tuto je zajímavá věc, že, že mnohá je vaše odplata za něco. Za čo je odplata? To je napísané pro Já si myslím, že priamo pro dneska u nás Není úplně bežné. Hej? Možná my jsme něco zažili za komunismu, ale těž to bylo také prenasledování, že si myslím, že toto do této kategorie málo kdo e, padá. Ale existují i formy, které na člověka působí, které vyvolávají e, zrovna takovou takou, takou bolest, horkost, taky nepohodlný životní pocit, a to je. Lukáš 22. Blahoslavný budete, keď vás budou lidé nenávidět a keď vás vylučia a budu hanit pre syna člověka. Radujte se v ten den, plesejte, lebo hla, vaša odplata mnohá je v nebi, lebo zrovna tak od otcovia prorokom. To jsou tak silné verše, objeme o nich, hej? ale stáhně si to do praxe, alebo toto se ti bude dělat. Přijal si Pána Ježíše Krista. Možná není přímo pre hej. Ale budeš zažívat jednu vec. vylučia, Vylúčia tě. Je tam snaha o vyloučení z partie. Z rodiny. Prosím vás, to je důkaz, že ti lidé se neobrátili. Zkusme pochopit tento jau, hej. Ak zažíváš toto, že jsi se obrátil, do té doby jsi žil tak a tak, hej, někdo lepší, někdo horší, a teď jsi se obrátil a stretáváš se s, ne, s nepochopitelnými reakciami, lebo ty se přece chceš polepšit. Ne? A vidíš, že lidé to nechcou. Lidé to nechcou. Například se obrátíš a tvoj krstný otec, který tě mal ku Kristu a nikdy tě nevěděl, tak on tě bude nenávidět za to, že ty jsi se obrátil a ozaj chceš Krista následovat. Příklad. Kamarádi, kamarádi s krčmi, tak ty si úplně myslíš, že jsi blázen, a dají ti to neustále pocitovat. Hej, dají ti to pocitovat, chci tě exkomunikovat, chci tě držet, nebo rodina. Víš, rodina, rodina. Prostě. A v tomto se zhodnou všetci. Nábožní lidi, materialisti, ruhači, opilci, všetci se zhodnou v tom, že toto my nechceme. Takže, drahý brata, sestra to Tojba dokazuje to, že ty máš pravdu. Samozřejmě, my nejsme, nemáme být odmětnutí pro naše vlastné e, hluposti, ale prosím vás, tak toto funguje a velice si vzpomeň na to, co hovorí Ježíš. Raduj se v ten den, plesaj, lebo hla vaša odplata je v noha v nebi. Fantastické. Lebo proč se ti to děje? Pro Ježíš. Učeníci na to byli hrdí. Učeníci byli hrdí, že byli zbytí premero Pána Ježíše Krista možná bychom mnoho, mnoho věcí lepše znášali, keby jsme si to hned takto uvědomili, že veď ale nie pre mňa, že já jsem taky. Já se chcem změnit. Já jsem se, se, se změnil k lepšímu, Já se chcem měnit k lepšímu, Chcem být lepší, lepší, člověk, lepší manžel, lepší, lepší kamarád. Hej? A teraz za to, že to chceš urobiť, tě ľudia budou nenávidět. Ohovarat. Každý z nás to pozná. Někam přijde, všecko stihne, šuška justi a hovorí, aha, to je ten, a to je ten, oh. Dobře, ale když co bude statečný, tak budeš vidět, že, eh, že, keď to na tebe nebude fungovat a, ty bude, a budeš hrdý následník Pána Ježíše, budeš slávit Pána dělej, budeš vidět, že aj toto se dá prelomiť a mnohých můžeš získat. Tři a potom budete bláznit dva, traja a tak dále. Takže e, vůbec se toho nebojte, musí to být, je to důkaz toho, že jde správně. Ano, není to momentálně příjemné, je to taká horká bylina možná, preglgní a budeš silnější. Jednu věc ti neradím, aby si, se, aby si zatajil pána, aby si, aby si, byl tajným učeníkom. Ne, absolutně, absolutně. Takže vela Božího požehnania keď ti někdo bude hovorit, sektár, no vďaka pánovi. Je to iba důkaz, že svět se neobrátil. Lebo, lebo my chceme žít podle, nebo se snažíme aplikovat biblické pravdy, slovo Bože do svého života. Keď někdo nechce, nechce. Hej? Ale kdo povedal, že, mal, že chodil v tričku a to bylo já jsem blázon pre Krista. Hej? Tu mal taky nápis a lidé se za něm obraceli a vzadu měl nápis a ty si blázon pre koho. Takže ano, takže, my jsme si vyvolili, vyvolili jsme si večný život, vyvolili jsme se pána Ježíše Krista a keď pro něho budeš počít, že jsi náboženský fanatik, sektár, lebo on si pozrel na YouTube, on si pozrel na, na komentáre jiných tak ti pově, že, že, ona, že, že to je sekta. No podívej, keby, keby svět svet, mal hodnotit, čo je církev a čo není, no, tak to přece nechceme. Ne? To je důležité, aby pán nám dal dobré hodnotě. A kdo to píšu, tě, těto komentáře? No ty jistý lidé, kteří nepri, jako, neprijali pána, neprijali svatého ducha, nedali se pokrstit, nehovorí v jazykoch tak budu ohovárat, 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 zraňovat. Budu ti písat e, e, hlupé komentáře na všetko. Někde dáš e, biblický citát, oni, o, oni se tam na tom vyvršia. Ako Je to činil horší, jako psi jsou lidé. Takže nech to nezraňuje, buďme pevní, stojíme pevně, lebo víme, kdo jsme a pre Ježíša se nám to děje. Já kolikrát hovorím, já jsem strašně chtěl být známý, slávným. A keď jsem mal výsledky jako sportovec, tak jsem obyčejně, tak dostal jsem aspoň odmenu, ale a, písalo se, taky, taky malý článok se písalo mě, já jsem byl taky zklamaný. A nikdy by mě, mě nenapadlo, že keď budu služit Ježíšovi, aký já budu známý člověk. <laughs> Koliko lidí budu, bude se rozčilovat z toho, co robíme. Ale nevadí, lebo pánovi služíme a mnoho lidí se obrátí a církev rastě. Tak to musí být prostě. Takže pokračujeme 13. veršík. Vy jste solou zeme, keby sol ztratila svůj slán, čím se osolí, na nič věci se nehodí, len aby byla vyhoděná von a pošlapaná od lidí. Dobře, teď vám chci uh, povedat to, ako Boh vidí svět, aký máme obrovský a, ako Jako lidé, kteří jsou světkovi a Pane Krista, kde se projevuje Bože království, lebo hlavně v lidech se projevuje vliv Božého království skrze slovo a skrze Svatého Ducha, tak aký jsme velmi důležití. Ježíš říká, že jsi sol zeme. Hej čiže jsi jiný jako ostatní svět. Jsi jiný jako tvoji přátelé, alebo aspoň by si mal. Trpíš za to odmětnutím, ale to si si vybral. Hej? To si si vybral a nemal by si trpět. Raduj se z toho. Hej? A teraz pán hovorí, že my jsme solou země, Takže, takže ta, ty, jako, jako ten, který v kterém se realizuje sila Božího královstva, je solou zeme, čiže my dáváme všetkému zmysel. Kdyby nebylo nás, není vplyv Božího královstva. K tomu aj v aj, posledních časech ča, častočně dojde. je vplyv Božího královstva. Kdyby nebylo nás, není sol. Kdyby nebylo nás, není důvod toho, co se děje na zemi. Například, víte, že Abraham chcel vyprosit milost pro Sodomu a tam zjednával, že vlastně kolko lidí se tam najde na to, kolko je tam soli, aby Sodoma byla zachráněna. Kolko lidí stačí na tu skazu, která tam je, aby Sodoma skazená nebyla. Kdyby žádná sol nebyla, potom už zem, zem nemá, nemá k súdu a hotovo, ale vďaka Bohu sol bude, jasně. to, to, to jsou také otázky. Uh, takže, uh, uh, takže, ale čo potom pán hovorí? Keď sol ztratí slání, čo potom? Čo, ak někdo už není kanálom vplyvu Božího královstva? Čo? Akou má hodnotu? Jaká hodnota ostala? Víte, to jsou celkom vážné slova. Tak, jak je vážné to, že my jsme celou světa, Uh, tak je vážné to, že keď sol straní sláň, potom je fakt otázka, na co, na čo, ako osolíš sol, není soli. Není soli. Čo to, uh, Biblia hovorí o zmluve soli. Čo to je sol? Toto je, to je osolený zmluvný závazek života s Bohem. Takže žijeme tak, snažme se, pán nám pomůže, aby jsme plnili svoji úlohu soli, lebo tak to prostě je. A keď ale sol straní slaň, sl sl čo potom s tím? Čo potom s tím, když člověk, který, který ovplyvňoval své okolí, hej? Veď že se to děje, že prostě sused v, v tvoje přítomnosti přestane nadávat kliat a podobně, to to zažívá každý. Jsi blázen, ale taky, kterého... Keď, vidíš, vidí, že tomu ozaj veríš, tak si blázor, kterého respektuje. A v tvojom okolí se jinak správají. Vážně, to tak funguje. Vy to větě Všichni, hej. Takže si dejte pozor a žijeme s pánem, teda před pánem. Eh, lockdown, ne lockdown. Snažme se zachovat všetky, všetky hodnoty, které Boh do nás vložil. Nenechte se namotat na internetové pasce, nenechte se in, na, namotat na všetko to, co se valí na svět, pornografia, špína a a prostituce a, a, a drogy a, a, a filozofie a všetky tyto věci. Ostaňte dobrý, pokojný, osolený učeníci Pána Ježíše Krista. To prajem samozřejmě vám a i sebe. Dobře, takže posledný, poslednou pasáž, kterou se budeme zaoborať. Většinou jsme nestihli dneska. Je to tam vela a je to, je to všetko velice dobré. Opakujem, toto jsou večné hodnoty, stále hodnoty, bez ohledu na to, jak se, se šíří nákaza, nešíří se nákaza, ako, ako jde ekonomika, ako nejde, jsou věci, které jsou nemené a pevné a Ježíš o nich hovorí. Vy jste světlo světa, město ležící hore na vrchu nemůže se ukryt ani nezapalují světce na to, aby ji postavili pod nádobu, ale na světník a světi všetkým, který jsou v dome. Tak nech světí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky, oslavovali vášho otce, který je v nebesiach. Takže další úplně fantastická věc je, že Ježíš hovorí, že my jsme světlo světa. Světlo je strašně, strašně zajímavá věc. že prostě e, e, východné náboženství hovoří o tom, že existuje boj mezi světlou, temnotou, černý drak, bílý drak. Ne, absolutně. absolutně. E, světla, e, tma je neexistencie světla. Když zaženeš žárovku, je světlo. Když ji vypneš, je tma. Když e, zaženeš žárovku, nemůžeš zaž, druhý nějaký gombík, který by vygeneroval tmu. Hej. Ale prostě, keď vypneš žárovku, bude tma. Keď je, když světíš, tak je světlo. A Ježíš hovorí, nech světí vaše světlo. To znamená, buďte viditelný. Já nikomu neradím, abyste byli tajní učeníci. Je to vaše věc. Je to vaše věc. Ale keď například někdo mi, někdo mi povedal, že celý, Celý 20 rokov, že robil v kancelárii s jedním člověkem, který byl starší v církvi, on to ani netušil. Oni o to, že ten člověk je Asi Za 20 rokov neposvětil nic. Žádná konfrontace s okolím. Nic, tak to, to je teda velice zvláštní. Uh, Bydlo je hovorí, že nemůžeme být učení, učeníci, nebo máme světí. A když se obrátil a zasvětil preto, aby si se skryl pod nádobu, no tak... že to je. Tak ne. Svět je tu a ten musí být ožerený, musí být konfrontovaný, musí tě být vidět. Žij tak, aby lidé viděli, aby oslavovali Boha. Neží tak, aby lidé, kteří tě vidí, tak ne. Víte co? Lidé hledají důvod, jak se neobrátit pri veriacích, Pri pokrytcích. Při tom, že, že e, e, prostě hovorí. Ale pozri se. Pozri se na seba. E, jasně, ne, nežijeme kvůli tomu, aby aby jsme e, byli úplně e, tak, že lidé nás budou chválit, ale nech e, na život je reálný a nech na život je světlo. Haleluja. Já se velice těším zač, eh, pomalu končí jedna velice čudná, velmi pomalu, hej. Jedna čudná etapa historie Zeme, něco úplně vymoriadné. A to, co je před náma, bude podle mého názoru velice zajímavé. Ale musíme, a chceme v tom mít vítězstvo, tak musíme všechno to, čo, o čem hovorí Ježíš, zobrat do úvahy. Nehám být se za pána, sami žít oselený život a šířit evangelium. To je jediná možnost, jako změnit věci? Jediná možnost. Jediná možnost. Takže všetkých pozývám na bohoslužby. Útorok, čtvrtok, neděla, neděla. Všetkých pozývám na harvest. Protože tak už máme auto. Takže, že, takže se rozšíří možnost sejby. Bude se věc rozsívat. Ano, kázali jsme, rozširujeme Bože královstvo, bude se kázat ještě víc, tak já ti dám jednu radu, buď u toho. Buď u toho. Čo bylo, to bylo tento, tento, rok. Dobře, každý nech si zhodnotí svoje svědomí před Bohem, či jeho život, postoje, či byly správné, alebo ne. Každý jsme to zvládli. Verím tomu, prostě podle, podle, s dobrým svědomím a ak si to nějak nezvládol, poprost pána o odpustení a pustíme se znovu do práce. Haleluja, nech vás Bůh požehná. Pokoj vám.